Takže nazdar lidi, já jsem DJ Ironix z herního portálu Gaming Team EU a vítám vás u dalšího dílu našich tutoriálů ze série Jak na svůj server. Dneska se pustíme do další takové důležité části pro vás, když si chcete založit svůj server, a to je Minecraft server na VPS, tudíž asi nejlevnější řešení u někoho hostovaného serveru. Tady jsou naše servery, Vanilla, taky to vás teďka nezajímá. Takže co budeme dneska potřebovat? Všechno jsem vám dal sem na DL Gaming Team EU jako download, naše download centrála, tady máte všechny Minecraft, taky všechno, co potřebujete na připojení se k nám, tady zatím není nic. A přímo tady záložka Jak na svůj server potřebné soubory. Tady stáhneme všechno, co potřebujeme, buď tady hamači a bucket u prvního dílu, anebo tady paty a WinSCP, což budeme potřebovat dneska. Jak mám obě stažím, ať kliknete a stáhne vám to soubor. Nainstalujete. Všechno samozřejmě, já tady už rozkliknu ten bucket, ten budeme taky potřebovat. A ještě budeme potřebovat Javu. Bucket, počítám s tím, že jste originálky, takže tady normálně nejnovější 1.7.9 verzi. Takže a Javu tu si potom ukážeme až později. První začneme s programem, tímhle ne. Je to tady chce aktualizovat notebook. Nezajímá, jdi pryč. Tak děkuji ti. Já chci tebe, ale já tě chci ty videocké programy, já tě chci ovládat. Ať se ti to líbí. Já mám to čtyři tady to okno, jasně, a tohle to neřešte. Otevřeme si program WinSCP, což je kdyby připojení k tomu vašemu serveru buď přes FTP nebo SFTP, což je kdyby komunikace před tomu Linux serveru. Poskytovatelů, koho jste si koupili VPS, vám dal nějakou, já nevím, IPinu. Já už tady mám uloženou, tady mám, vlastně to jmenuje TeamSpeak VPS, no ale nevadí. Každopádně vidíte SFTP, tady vyplníte své uživatelské jméno root, abyste měli všechny práva a heslo. A já se přihlásím. Já už to dělat, já vím. Já už to dělat nebudu, já už jsem tady přihlášený. Odpojit tak. A uvidíte, teda ne, vy uvidíte toto. Jdete složce root, tady vylezeme nahoru úplně. A tohle je asi celý ten operační systém, tohle je ten Linux. My si otevřeme složku home, klikneme pravým a dáme nový adresář. Ne, malým. Minecraft. A do něj tam v downloadech jsou věci, co nemusíte vidět, takže do něj ne, sem ne. Ne, tady taky nedopatry, ne, sem to chci. Otevři se. Otevři ty svině, tak sem a do toho Minecraftu si hodíme toto. Bude mělo strvat snad tak dlouho, tak mezi tím se podíváme na Javu, kterou budeme teda potřebovat v té patině. Takže jsme na oracle.com, dáme download Java for developers. Chceme samozřejmě asi nejnovější Javu, proč ne? Zajímá vás JDK. A já to mám na 64 a chci toto. Musíte, že souhlasíte s licencí. A budeme potom chtít, nebudeme to stahovat, protože to má asi 150, kolik to má rok? No, 151 mega. A to než by můj komp stáhnul, to by trvalo 500 let. Takže to nebudeme stahovat, ale uvidíte, co s tím uděláme. Teďka použijeme ten program Paty. Tady taky naťukáte svůj IP adresu, port 22 je základní a dáme open. To je takový textový rozhraní čistě. Sem zadáme, že jsme root a vaše heslo. Tam není vidět, co píšu, ale píšu to tam tak a mám tam Linux Ubuntu nahraný na tom FTP, jmenuje se Yugb, nevím, prostě tak se jmenuje. Každopádně mi dáme cd tak, což nás právě vyhodí z toho rootu a už tady vidíte stejné složky, co jsme viděli předtím tady.
co byly tam předtím, když jsme dali tuhletu šipečku. Takže my dáme CD Home, jak máme tady, aby jsme byli... A už tady vidíte tu složku Minecraft, teďka není vidět vůbec asi na tom videu, ale je tady složka Minecraft. Každopádně my dáme Vaget, Mezera a takže já si jenom omlouvám za takovou drobnou vstupku. Když to tam dál v tu tutoriálu nevíde ten download, a já vám obstávat proč. Já jsem to tam chtěl udělat trošku jinak, a proto tam byla chyba, mi se pravím, dát otevřít své kartě a skopírujte si tenhle ten odkaz. Tady tenhle ten a s tím budete pracovat dál. Teď jsme ten link skopírovali, tak klikl jsem na to kopírovat adresu odkazu a teď kliknete jenom v té patelně pravým a se vám to skopíruje. Dám Enter a už se mi vidíte, že se mi to stáhlo. A to je nějaké divné, až podezřelé. No, budíš. Tar XFV, mezera JDK. Ten příkaz tar XFE nám rozbalí ten archiv, pak jsem nastavil JDK a tab, takže se mi to tam dopsalo a dám Enter. Jo, tak se mi to stáhlo blbě, takže když dovolíte, tak já to... to nevím proč, ale můj Windows mi to dělá. Já to normálně stáhne, ale můj Windows mi to dělá, takže to teďka pauznu, stáhnu to a nahraju to tam ručně, neudělám to přes tenhle příkaz a to pozvu se. Takže soubor máme tady nahraný. Když vám to nepůjde nahrát přes ten příkaz tady, máte ten soubor, stáhnete do počítače a pak jako jakýkoliv jiný soubor drapnete a přetáhnete ho sem. Ale se tam bude na mě teda hodně dlouho, kdo má rychlejší internet, tak to bude mít hnedka. Protože se vám to tam nahraje a soubor máme tam. Takže když teďka dám ls, tak ho tady vidíme, JDK. Takže já dám tar, xfv, jdk, tab a to se tam dopíše a enter. A už se nám rozbalují ty soubory jak kdyby v archivu, to je jak kdyby takový zip archiv Linuxu. To spíš rár, zipko to zvládá. S tím, že se nám to krásně rozbaluje a už je to rozbalený. Takže ls, když tady, vlastně tohle je jen grafická podoba tohodle. Tady, když tady reloadnu toto, tak vidím, že tady je název JDK 1.8, to se nám tady udělalo. Já kvůli použití startovacímu skriptu na ten počítač, jak na ten Linux použiju název Java pro tenhleto. A teďka podívám po tom skriptu, já doufám, že tam mám tady uložený ten Linuxový. Tak tohle soubor jsme viděli, tady mám ten Linuxový skript. Nastavíme si, já mám 1 GB ramek, 1 jádro, server se nejmenuje, ale Minecraft server, ale jak on se jmenuje. Tak si ho pojmenujeme, ať nemusím ten skript upravovat, tak si pojím Minecraft, server. Tak. Kde je uložený, takže home, java, bin, java, to je kód na ten skript. Proto jsme to pojmenovávali, jinak bychom tady napsali místo té javy název té složky, ale já to doporučuji přejmenovat. Tak, to skopírujeme, hodíme, chyba. Musíme být ve složce, kde je uložený ten jar soubor. Takže musíme dát cd mine, to se tab, a on se doplní Minecraft a jsme v tom Minecraftu, tady je ten Minecraft server, už to ukazuju rukou, já jsem přistřelený. Tak, teďka zase kliknu opravím, vložíme to, tak. A server už nám startuje. Loading libraries. A startuje nám samotný, jak to říct, no, startuje nám ten Minecraft server, samozřejmě spuštění je to poprvé, takže já když si kliknu sem a dám tu reload, tak zatím ještě nic, to chvilku trvá to první spuštění. Takže pomalu za chvilku se nám tady začnou tvořit soubory, takže já to asi teďka zrychlím, to video, byste ji nečekali 200 let. A ještě jsem to nezrychlil a už to jede. Tak já to opravdu zrychlím. Takže já jsem zpátky. Co se nám dokončilo? Ano.
Samozřejmě za to VPS mám velice pomalý, dostal jsem ho od Pipni.cz, jakože jen jako dočasný VPS jako sponsoring, takže to VPS je hodně slabý. To je fakt jen čistě na testy, takže tam neutáhneme samozřejmě moc slotu, já tam na to nemůžu hostovat server, ale na ukázku to stačí. Server nám doběhnul, trvalo mi to celkem dlouho, tak 3-4 minuty. A tady vidíte zprávu done a jak dlouho mu to, no, vidíte, no, 2 a něco minuty. Tohle to mě tady upozorňuje, že server nestíhá, že občas mi nechává tiky. A to je proto, že běží na, pardon, že běží na to na 20 slotů, takže na něj moc. Tohle to funguje jako normální konzole, takže já můžu se napsat say ahoj a teď všem hráčům by to napsalo ahoj. Mohl bych odsud kikovat, mohl bych odsud banovat, mohl bych odsud, myslím, mají gm, ne, to vlastně tady funguje jenom game mode. Vlastně můžu odsud všechny příkazy, co můžete na Minecraft server v konzoli. Tohle nás teď nezajímá, takže dáme stop, čím ten server normálně vypneme. Šup. To se ukládá, tak a vidíte, já jsem zase zpátky tam, kde jsme byli. Pak a použijeme ten příkaz na jeho nastartování, takže ten si musíte někam napsat a ním to budete pořád startovat. Nás teďka zase zajímá toto, proto používáme to VPS. Ono by to šlo i upravovat tady v tomhletom editoru, ale bylo by to na strašně dlouho. Takže co nás tady zajímá, strašně downloadnu. Tady vidíte, že přibylo hodně souborů, tady měl ten Minecraft, tady samotné světy, díky Bucketu jsou tady pluginy. A nás zajímá server properties otevřít. Mám to asi otevře v textáku, mně se to otevřelo ve WordPadu, protože je lepší. A jako tyhle soubory už jsme si projížděli, tak tady to nebudeme nějak moc řešit, port necháme jak je, server IP, tam si můžeme, počkejte, já si jenom otevřu, já tam radši tu IP vkládám, ona by si teoreticky tady u tohohle nemusela, ale já ji tam radši tak skopíruju zpátky na druhém monitoru a to jsem nechtěl. A vložím si ji tam. Je to lepší pro jistotu, prostě když něco dělal hosting, tak ta IP zůstane online mode, si dáme radši false. Whitelist si taky zapneme. Nám tam nikdo neleze, tady to IP někdo zjistil. Max players, dáme si 1, ať to ten server utáhne. Ať máme jistotu, že se nám to nebude lagat a pojmenujeme si to gaming team. Nevím psát, pardon. Gaming team VPS server. Tak. PvP klidně můžeme nechat, tohle prostě nebudeme řešit, to jsme si ukázali v minulém díle, jak se tohle nastaví, ještě se na něj podívejte. Tak to uložíme. No, jsem to zase tak. Jelikož jsem se přidal, jelikož jsem zapnul whitelist, tak se do něj hnedka přidám. Měli koncovku toho souboru, to je zajímavé. No, já si tady dopíšu. Víte, že já to radši nebudu dělat takhle, já si potom přidám přes konzoli, protože já jsem upřímně naposledy použil Bucket 1.7.5 a tohle je pro mě trošku změněný, takže nevím. Doporučuji to dělat přes tu konzoli a i OPčko si dáme přes konzoli. No, co nás ještě zajímá, je Bucket EML, to se nezměnilo. Že tady tohle je víc, ale shutdown message, to jsem ukázal v minulém díle, ale server byl restartován nebo spadnul tečka. A ještě tady někde byla jedna věc, to já si ano, tady. Warn on overload, takže já si dám false, aby mi tam neskákalo, že že to nestíhá, protože mě to tam upřímně trošku štve. Tak to bychom měli, dokonce jste to napsal dobře. Takže uložíme taky. A server je v podstatě nastaven na spuštění, takže znovu můžeme dát šipku nahoru, to nám tady hodí zpátky ten poslední příkaz. Enter. A teď už to startuje mnohem rychleji, teda mělo by. A nevím, jestli bude, protože fakt ten server je pomalej strašně. No, každopádně já to zrychlím, ještě si dám zapnout Minecraft, tak je to zase znova zrychlím. A zatím se mějte.
zpátky, my jsme pěkně v Minecraftu 1.7.9. Si možná slyšeli zpívat mého otce na pozadí. Nový server nám naběhnul a jdeme do Minecraftu. Já jenom z té platiny, já ji mám na vedlejší monitor, skopíruju, zná tu IP adresu. Tady naše vanila. Vidíte, že tady se mi nejde připojit, protože to je na 1.7.2. Tam mi dáme add server. Je to jedno, to je zase nějaký nový nastavení, který ani neznám. Op. Jo, už jsem je tam vložil, už jsem se... Jo. A uvidíte, protože jede na defaultním portu, tak Minecraft to bere automaticky. Takže... Tady možná musíte ještě dopsat doporučuji 25565. Ale to není potřeba, ona si ho to najde tak, jak ta Gaming Team VPS má jeden slot a plný signál. Tak se joinem. Bych zapomněl. Tak je v konzoli whitelist at duo ironic. Tady vidíte aj, že něco jako moje Minecraft ID, moje IP adresa. A vidíte konzole add DJ ironic. What? Proč? Jde tak prostě whitelist off. Uvidíte někam. A zase neodpovídá. Tady není nějak moc se to bude lagovat, jo, protože ten server na to výkonový fakt nemá, vidíte, že mi to nedočítá nic. Každopádně server, vidíte, se krásně propadáme. Už jsme na úrovni 20, kde je úroveň 55 a krásně se budeme propadat, když se mi načte svět. A to klidně můžu zvětšit to MCčko však, co? Můžu si už pěkně psát do chatu. Vidíte, jak si nám načítl svět. Jsem někde krásně zakopaný. What? Tohle trošku podezřívám i můj internet. Aha. Já jakožto něco, co je neop, nemůžu bořit bloky na spawnu. Tak já znova jsem op, dojo. A netečku. Ironic. Ten server je fakt chabej a pomalej a já jakože o tom vím. Takže láskavě nepíšte, že to je slabý a že to... Nebojte se, na tomhle VPS-ku nebudu točit tutoriály na pluginy, které přijdou v dalších dílech. Na 60 FPS, jo, to je dobré. Takže chat v podstatě ne... jo, už to odpovídá celkem slušně. Když zbořím blok, zboří se hnedka. Zase můžeme zkusit moje oblíbené fígly, že si hodíme TNTčko. Nelaguj se, děkuji. Tady mám tady zaplay texture pack, takže... Tak no tak. Já si ho prostě vypnu, prostě resource packs. Já se všem, co mě teďka budou chtít zabít, omlouvám, done. Až mi tam ten normální, ať mám jistotu, že se mi to nebude lagovat. Co se neodpovídá. To nemyslí vážně v tom Minecraftu. A hlavně v těch Windows, hlavně v tom Microsoftu, co dělají s těma 8, to je něco strašného. Ani teďka mi ten Minecraft nespadne, pokud spadne, tak se s váma potom rozloučím. Pádě vidíte, že server funguje, připojili jsme se, akorát ten můj má tak slabý procesor, hlavně ramku by i přežil, hlavně tak slabý procesor, že to prostě ten procesor neutáhne. Chcete si koupit nějaký lepší VPS, minimálně klidně i dvojjádrový procesák, ať máte jistotu, že ten se fakt pojede v pohodě. Je to něco dražšího, no. Výtečně. Ne, že by to tomu nějak výrazně pomohlo, tady spůjčím, Bedrock zrovna ne. Tady spůjčím třeba Cobble. Tak a uvidíme. Jsme na spawnu, jasně. A nejsou tady lomeno plugins 0, nejsou tady žádný. Teď tam lomeno version, tak na to napíše, že jedeme Craft Bucket 1.7.9 pěkně. A jak přesně, jakou verzi bucketu máme a všechno možný. A prostě vidíte, že server funguje, zase to video bude... No. A mám prostě lagy jak kráva, no.
tak, bomba. Bum. No to absolutně nevadí. Já se s vámi takhle pohlednu na tu konzoli. Nic. Je to tím, že jsme ještě blízko spavnu. No to nevadí, já ještě ukážu, když takhle otevřu tu konzoli. Malou. Třeba sej. A. Time it out. Ten server, ten můj osobní server, no to prostě nemá. Aha, vidíte, tam krásně padá to TNTčko, tam je nějaký pavouk. A já když chci ukázat, že když odešlu tady ten příkaz, tak mějte se krásně a nezapomeňte dát odběr. To je asi tak všechno, co bych vám řekl, opět to ukončím pohledem na záložku s našimi servery, naším Techitem a Vanillou, na které se pracuje. Takže já doufám, že jste si užili tenhle tutoriál, že vám poradil, že už víte, co máte dělat a jak se dostat svůj server na VPS. Teď něco nebojte se ptát do komentáře a zdar.